Celibá lidi, vítám vás zase Bažňák, což je ze studia Game Cocktail u strašně super dílu Unreal Tournament 2. Z důvodu zkoušek, učení a tak, a neměl jsem na to ani moc náladu, jsem nemohl natočit do týdne nový díl, takže tak vám to jdu nahradit a začnu i novou sérii, ale nevím, povím vám jakou. Takže si dáme Domination, dáme si ne Team Game, last Man Standing a dáme si nějakou jinou, ne. Fuck. Takže, shit, co s tím je? Last Man Standing, jo, map name. Tohle pra nějak dobře, a dáme si Rules, hotovo, fode, bots, dáme si 20, ať to je prdel. Tak něco 16. OK. Doufám, že to natáčí, nech se naštvu. OK, takže máme pistol. Životy! Výtah. Já se bojím. Chtěl by to najít nějaký zbraně, nebo co to. Co to je? Aha, to je mi fakt na něco. Počkej, já chci nějaký zbraně. Bam! Jo, mám druhou zbraň. O, konečně. Konečně. ASMD Shockwaver. Fuck. Jo. Promiňte, mám lagy. Mám kromí. OK, takže já to tak úplně trolím, protože to dlouho nehrál. OK, nebudu se vymlouvat, protože to trolím. Ten devil. On má railgun nebo... Ah! Oh my god, zabil jsem? Ho. Tak jo, dohraj se do 30. Fuck. Fuck, proč mám takový lagy? Ha, to je jedno. Vy ten a vidíte, nejspíš. Budu tomu věřit. I. No, měl bych skopit novou myš, že zase nějak nefunguje. Fuck. Aha, tam jsem neměl skákat. Proč mi to někdo neříká? Vy jste všichni šmejdi. We got a real plan. Počkej, jak se měníte mod? Rocket pack. Badam. We got the Ripper bitches. Okay. Použijeme fyziku. Fuck. Tak jo, tak jak fyzika říká. Využijte všechny Rippery a už je nebudete mít. Kanibalism. Yeah. A kill bitches. Oh my god, ty hlasy jsou úplně. No, ještě nebudu říkat čeho. Nechci být prostý. Jako mi předchůdci. No. Vlastně nevím, co to melu, ale to je jedno. Bažňák is on screen, three bitches. This is the... Pull spell. Ten se nějak koleduje. Oh, jsem zabil. Tak to dělá, to co mě taky. Bang, tak. Oh my god, my se uložíme. Jak se jmenovala? Bych ti zavolal znovu. Prosím. Ano, jak vidíte, jsem trochu nemocný chudák, já.
Máme Antigrav Boots. Pič. Chemie, teda fyzika. Si ho nabíjíme. Fuck, to jsem nechtěl. Die, bitch. To je vrak zombie. A já už vím. Ten borec. Já nevím, jak vypadá skóre zatím. Buďme asasínové. O, tvůj asasín je malej. Ten musení roket. Bim bom, bim bam, bim bam, bim bam. Bim bam. Pojď no. Ty jsme teď nějakou utekl, ty. Vůbec. Oh my god, my máme minigun. Oh my god, teleport. Pojď no. Taky umím lítat. Oh my god, já si to dávám. Ještě jsem dlouho neumřel, takže si to dávám. Pravidlo, jestli se dlouho neumřeli, tak si to prostě dáváte. OK. Moje bodky. Mám clean three bitches. A co vítá? Mám dvě pistolky. Jen railgun. Ale se rejně, že ještě nám želatinu. To je moje nejoblíbenější zbraň. Dobrý tady. Je, mám rocket. Mám rocket. I have rocket. Tak nic. Protože ne. Kam píš? Debil, ona se ani není schopná trefit. Ho, hej, čas s tímhle, jo? Fuuuuck. 12, ok, ještě 18 a končíme. Jej. Oh my god. Tak bude headshot. Tak nic. Tak je headshot. Like a boss. Hudba ve boží. What rock. Tak budu říkat ty legendární hlášky. Polit mě na čelo, prosím. Oh my god, já mám bomby. Jede bomby, du. Oh my god, moje druhá nejlepší zbraň, jede bomby. Typně, já mám bomby. Já mám bomby. Mám bomby, mám bomby. Mám bomby. Bomby už nejsou tak účinný. Headshot. Fuck. 14. Fuck. Jo, legendární hlášky. Tady to smrdí. Oh my god, trubka. A blbá trubka, nemá ani díru. Tak měla tak dokonalý průměr. Minigun bitches. Run baby. To nevybuchuje, tak to je.
Oh my god, sniperka. Mám tohle a nemám bomby. Ani želatinu. Jsem v konci. Vidíte? Fuck. Ok, musíme hrát už normálně. Squeal, boy, squeal. Tady jsme někomu smrdí panášky. Amaga. Pašat bullet. A minigun. Okay, jaký taky to byl? Sucker. Víš, že on to mluví za mě. Jsem fakt jako břichl mluvec. Minigun, tak. Je, to je. To je kapecník? A jo, to jsou naboje. Cipeš. Ahoj. Aha. Chudák ženská. Na den matek. Mladý je? Já bych se jí omluvil, prosím. Řekněte mi to. Ok, budeme chvilku sniperkovat. Jestli tam doskočíme, jo? Snebor si. Já nechci dolů. Oh, ok. We got a Reaper. Tak a. Tak ta pistolka. You suck. Real can be chess. Je healthy? Musím ho zabít. Ježiš, se dlouho... Oh, ty typneš. No, on to si poznám, no. To je to debil. On mě zabil. On mě zabil. On mě zabil. Mami. Ha. Že nemám nůž nebo něco takového. Bych se blížil jako malý asistín. Tak je v asasín. To by to zbraň, abych je zabil. Full damage, bitches. To je blbec. Já si prdám. On vypadá jako Petr Žiova. Tak. Jo, přesně tak, Petr Žiova, víš to. Piča. Fuck. Ne. Já jsem debil. Vůbec. Jede bomby. Jedeš bomby? Mám boty. Ne, jas. Co se děje v prdele? To je debilní mapa. Ne, já dělám na spáli jenom. Abych se zaspáli. Mám pospůsobný podpaží i ruku. No, víte po čem. Oh my god, I know that low. Tady díra? No, no, jako úplně ten architekt úplně zvoral. Tam díra, tady díra. Já jsem velká díra. Jako... No a tady další díra. Okej. Okay. Tohle kola vlastně nevyhrajem, když hrajem s botama, což vůbec nechápu. Ale nevadí. Co znamená squeal? Lepší nechci vidět to.
I have minigun bitches. Aha, takhle se to dělá. Takhle se to dělá. Mám sniperku, Shield belt, oh my god. Co to je? Vyhrajte to už někdo. Prosím, je to tak věra. Lock. Vůbec. Jedebáme. Jdeme super. Ok, musím to vyhrát. Ty nejdeš bomby, jo? Jseš pěkný trapák. Pěkný trapák jseš. Oh my god, ta byla hezká. Oh, tohle je prak zombík. Jedeš bomby, takže musíš štípat. Darth Vader, I am your father. Taky málo vyvinutá kostra. A bitch. I have killing three bitches. Fuck. 25, ještě 5 těch. Ne, tam tady jenom 2. A tam tady je bor, protože je neskopnej. Aha. Bum, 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 bum. Get a bomby! Not bad. Oh foul. Tak dneska jsme nevyhráli, protože tenhle blbec vyhrál. Takže to je asi vše za dnešek. No, dnešek ne, ale za tenhle díl. Takže, jestli vám tohle líbilo, tak dejte like. Jestli ne, tak dejte unlike. A jestli nás nechcete vidět ještě jednou, nebo neumého pejska, ňufu, tak dejte odběr. Šunkoflex, nebo jo, šunkoflex, děti.